Takže ahoj, já vás všechny zdravím u dnešního vlogu, který bude tak trošku jiný a možná i speciální, protože právě teď je 9:30 ráno a my razíme do Prahy, protože si potřebuji nakoupit nový závodní oblečení. To, který mám, tak v tom jezdím už asi třetí nebo čtvrtou sezonu, takže už jsou na tom ty známky používání trošku znát. Jediné, co mě trošku mrzí, je, že jsem si asi před 4, jo, rok 2014 jsem si koupila tričko, který je tak trošku speciální a já vám ho hned ukážu. Je to teda tohle triko. Já nevím, jestli chápete, proč je pro mě tak speciální, ale já vám sem dám fotku a myslím, že to pochopíte asi hned, proč se ho nechci vzdát. Ale bohužel už ty roky jsou na něm taky zná, takže už to taky potřebuje obměnu. I když si myslím, že si ho občas ještě vemu, protože to je moje srdcovka. No, jedeme tedy do Dance & Jumpu a do Equiservisu. A já se vám tam pokusím něco natočit, teda pokud mi to dovolí. Snad jo, doufám. No a i kdyby ne, tak vám aspoň ukážu potom doma, co jsem si vlastně koupila. Takže já doufám, že se vám tohle video bude líbit, je to trošku něco jiného. Tak mi když tak dejte vědět, chápete, lajkem a komentáři a odběry, jestli se vám to líbí a jestli mám natočit třeba ještě něco podobného. Tak zatím. Tak my vyrážíme. No, you don't need it as much as you used to, do you? You didn't think that I noticed it, did you? But I did, yeah. Your loving has a way of pulling me apart at the seams. But I don't believe that you're leaving. Cause remember when it was me that held you high when you're lonely, that got you cold when you're down. Remember when it was only me you'd want on the line. The one I trusted and only, the one I kept in the light. And if I keep it repeating, maybe I believe I'm fine. Maybe I believe I'm alright. Maybe I believe I'm fine. Maybe I believe I'm alright. Maybe I believe I'm fine. Maybe I believe I'm alright. Maybe I believe I'm fine. Answer the question I asked you, that's on you. And I never question the answer you give me, but I should, yeah. Your loving has a way of making me forget all my senses. But I don't believe that you're leaving. Cause remember when it was me that held you high when you're lonely, that got you cold when you're down. Remember when it was only me you'd want on the line. The one I trusted and only, the one I kept in the light. And if I keep it repeating, maybe I believe I'm fine. Takže já vám ještě do toho vstoupím, protože cestou zpátky jsme se ještě stavovali na dostihovém závodišti ve Velký Chuchli, kde já jsem teda nikdy nebyla, no a chtěla jsem se tam podívat, tak alespoň tak trošku. Akorát, že jsem vám to na místě nekomentovala, protože tam byly lidi, já vím, že vy je nevidíte, ale tam za mnou prostě stáli. Takže něco kolem 6:30 večer a my jsme se právě vrátili z Prahy. Doufám, že se vám teda záběry líbily, protože mi tam natáčet dovolili. Radši jsem se teda zeptala, aby nebyl nějaký problém, ale úplně v pohodě. Nakonec teda jsme byli nejdřív v Dance & Jumpu, kde jsem si vůbec nic nekoupila. Poslední dobu nás to tam docela zklamalo, protože už jsme tam byli někdy v zimě, teď ještě a možná ještě někdy předtím, a ale teď to tam je strašně předražený a skoro nic tam bohužel nemají. No takže jsem si tam vyzkoušela nějaké věci, ale nic nesedělo. Měla tam teda perfektní akci, kdy jsem si zkoušela sako od Anima, který stálo asi 12 000. To byla prostě šílený. Ale byla tam sleva na Animo 70%, takže by sako vyšlo něco kolem 3 500. Což bylo fakt pecka, ale nakonec jsme v Equiservisu našli lepší a já vám právě teď ukážu, co jsem si koupila. Takže já tady mám obří tašku z Equiservisu a teď vám dám záběr z toho kompletu, teda, který jsem si vybrala.
že jako první vám ukážu Redky, takhle bílé, s takovým šedým celokoženým sedem. A protože u mě jako vybrat Redky je opravdu, opravdu složitý, protože mě většina sedí v pase, ale jsou mi dlouhý, anebo naopak, takže sehnat nějaký jako aspoň trošku kalty, které mi budou sedět, bylo opravdu náročné. Je to teda, je to značka Cassini a jako cena neuvěřitelných 1595 Kč. No ale stěžovat si nebudu, že? Další tady tahám triko. A opravdu nevím, jako, že zrovna já jsem si koupila takovýhle triko, protože jsem si říkala úplně, že no, potřebuji červený, aby mi ladil ke třmenu. Znáte to? A skončila jsem se šedým puntíkatým. Až byl tak prostě milý. Takhle. Vidíte teda, že to je tričko od Pikéru. A to bylo o něco dražší, počkejte. Já tady mám takhle odpadlou cedulku. A stalo teda 1825 Kč, což je vlastně víc než Rajtky, což je trošku šílený, ale nevadí. Na to jde dobře, já to teď natáčím na přední kameru, protože chvátám a prostě to potřebuji natočit na poprvé, tak aby jsem se viděla, chápete? No takže, tričko. Další tady mám sako, který je fakt krásný. Je teda tmavě modrý. Tady má takhle kolem límečku kamínky. A zesky. Je to teda značka Pize, takže to říká jinak puse, chápete, prostě takhle. A stalo 2515 Kč, což je taky docela v pohodě, protože v tom Dancu bylo snad nejlevnější sako od těch 3,5, takže jsem ráda. Má tady vlastně zip, což je úplně skvělý, že kdyby se náhodou nějaký knoflík urval, tak mám jistotu, že mi to neuletí. Má teda vlastně takhle kapsy taky s kamínkama. A jako nechápu, ale ty velikosti docela, protože já mám normálně velikost 38-40 a tohle sako je 34. Nechápu to, ale prostě všechny mi byly dlouhý přes ruce. Ale hlavně, že ho mám, protože je fakt krásný. A ono s tím trikem, to tmavě modré sako s vlastně tím šedomodrým trikem vypadá fakt super. A to triko vypadá super samotný, protože skoro vždycky jezdím, že jo, bez saka, když je léto. Pak tady mám jednu věc, která tady jako nebyla plánovaná na koupě, ale už hrozně dlouho jsem jí chtěla. Tak jsem si konečně pořídila čelenku s kamínkama, protože čelenku, kterou má Api, tak ta je taková ošklivá, prostě se mi nikdy nelíbila. A tohle je prostě krásná. Je teda taková trošku krojená. No, ještě nevím, jestli mu teda bude velikost. Musím to zkusit, ale doufám, že jo, protože bych ji už moc chtěla v neděli vytáhnout na závody. Vítejte, já mám ještě jednu zlobivou kočku, která mi hrabala v igelice. Co? Tak jo, takže to bude z dnešního trošku jinýho vlogu všechno. Já, saminko, já moc doufám, že se vám záběry teda z Prahy a z obchodu líbily. Že jste se aspoň trošku udělali třeba přehled o tom, co tam momentálně mají. Budu se na vás těšit do příštího videa. Budu ráda, když mi tady zanecháte nějaký like nebo tak, ať vím, jestli se vám tyhle videa ode mě líbí. Tak jo, tak se mějte krásně. Pa.